Daar staat. Holky, řekněte nám, kam pojedete na svůj první výlet s těmata autama? Můj první výlet bude domů, protože to mám do Zlína daleko, takže domů. No, můj opravdový první výlet bude o víkendu na Food Festival do Velkých Karlovic. Já potom za rodinou. Takže ty řídíš? Ne, zatím řidičák nemám. Takže vlastně tvoje první jízda bude do autoškoly. Přesně tak. Už jste dostali někdy pokutu? Ne, jsem jezdím ukázkově. Já bohužel ano, za rychlou jízdu. Bourali jste někdy v autě? Ne. Ano. Jsem tady jenom já takový rebel. Jo, asi týden po tom, co jsem udělala autoškolu, jsem nechala auto zaparkované z kopce dolů u kamarádky a nedala jsem úplně tak dobře ruční brzdu, že se auto rozjelo a pobořilo plot tam sousedům, co byli před autem. Takže takový jako začátek mý jízdní kariéry. Myslíš si, že by si dokázal vyměnit kolo u auta? To nevím, ale každopádně vím, jak se to dělá. Takže máš teorie, ale ještě ne praxi. Jo, přesně tak. Tak já bych zastavila někoho, kdo byl kolem a určitě by mi pomohl. Já se to budu zatím teprve učit, takže uvidíme, jak to potom zvládnu. Ale to škola tě to naučí. Chtěla byste se někdy vyzkoušet závodit v autě? Tak já jsem měla možnost být v závodní stáji u nás ve Zlíně u jednoho rally závodníka a strašně mě to lákalo. Ale když jsem viděla, jak rychle opravdu jezdí, tak jsem si to rychle rozmyslela. Já mám ráda hodně rychlou jízdu, takže já bych to moc ráda někdy zkusila. Míše, tobě říkal pan Charous, že bys mohla si vyzkoušet závodní jízdu v autě. Tak vyzkoušíš to? No, už jsem si tady zkusila nastupovat do Formule 1. Myslím, že to celkem šlo. Tak se těším na tuhle možnost, že sem někdy přijedu a vezmou mě na nějakou super rychlou jízdu. Myslíte si, že máte orientační smysl? Mám orientační smysl tam, kde to znám. No já neumím v rychlosti říct ani kde je levo a pravo, takže moc ne. Mně upřímně orientace jde, takže doufám, že to zvládneš. Kdo bude první, koho svezete? Pes. Tyhle si můžu. Tak já tam svezu jako první přítele.